Já vždycky nahrávám jenom 42 vteřin. Děkuji. A ty budeš hrát kdy? Ještě to nějak nedošlo. Neděli, viď? Ne, to ne. Dneska v noci, nebo zítra třeba, nevím. A tak když nebude chtít kdo hrát, tak teď by si měl zahrát někdo z Beteku asi, no. Vy tam je někdo. No, tak...